Máme 19. hodinu a teď si budeme povídat o ezoterice. Z historie od začátku minulého století víme, že vždy, když se lidem žilo špatně před druhou světovou válkou i před první světovou válkou, utíkali mnozí z reality do duchovního světa, aby tam nalezli útěchu. Ten život byl pro ně příliš složitý, byl příliš těžký a lidé hledali únik. Při první světové válce, všichni to víme, byly velice rozšířené seance s médií, kdy se hovořilo se zemřelými. Před druhou a během druhé světové války se zase lidé utíkali k astrologům, k věštcům a teď v současné době, protože se také lidem nežije dobře, žijeme ve velmi složité době, tak se objevují různé izmy. Ať už je to ezoterismus, šamanismus, mystika a další, přičemž nejhorší jsou sekty. A právě proto, abychom si osvětlili, o co vlastně jde, vznikl tento pořad o ezoterice. Původ tohoto názvu pochází z řečtiny, kde slovo ezoterikos znamená vnitřní nebo též uzavřený a je to označení pro souhrn vědomostí určených výhradně pro úzký okruh zasvěcených a nebo privilegovaných lidí. Pod pojem ezoterismus může být zahrnuta široká množina nauk nebo v některých případech i tajných věd, a to buď náboženského, ale i nenáboženského charakteru. Původně byly ezoterické vědomosti utajovány před nezasvěcenými nebo obecně řečeno před veřejností, aby se zachovala výlučnost příslušnosti k nějaké omezené skupině, případně i z důvodu ochrany před postihem, jehož příčinou mohly být například společenské předsudky. Jako příklady takových uzavřených skupin využívajících ezoteriky jsou uváděni především svobodní zednáři a nebo tzv. První československý chrám církve Satanovi, jehož založení inicioval v roce 2005 mistr agnostický biskup Pavel Brndiár Tau Paulus, který se ovšem dříve nazýval Archechempe. Tajnými vědomostmi mohou být například magie, alchymie, astrologie a podobné nauky. V současné době se pojem ezoterika používá nejčastěji v odlišném významu, a to k poznávání sama sebe, snaha o splynutí s přírodou, pochopení astrálního světa a duchovní oprody jedince. Podle Zdeňka Vojtíška je ezoterismus obecně projevem takzvané alternativní spirituality. Ta se vyznačuje zejména nechutí nebo nezájmem o deklarování příslušnosti k majoritě a jejího chápání světa, života majority a přístupu k němu. V západní kultuře se někdy namísto pojmu ezoterika hovoří o okultismu. A toto slovo pochází z latiny. Přesně v latině zní okultus a znamená to skrytý. Někdy se též používá pojem hermetismus, pocházející od Herma Trismegista, což byl údajně měl být vynálezce alchymie, který byl ztotožňován s egyptským bohem Toftem. Zatímco dříve byla ezoterika a okultismus zesměšňována vědeckou společností a tvrdě potlačována církví, nyní je v médiích hojně propagována. Vznikají ezoterické spolky a společnosti,
vychází o ezoterice mnoho publikací a je zde evidentní snaha o získání co největšího počtu lidí, kteří by se zabývali sami sebou, svým nitrem, duchovním a astrálním světem, namísto toho, aby se zajímali o praktický a reálný život, kodifikovali si jeho problémy a snažili se společnost a neblahé jevy, které ji provázejí, změnit. Podle Zdeňka Vojtíška se ezoterika skládá z několika oblastí využívaných v běžné praxi. A tak si o nich povíme. Jsou to psychotronika, jasnovidectví a věštění, léčitelství a takzvaná praktická ezoterika. A tak se na tyto oblasti podívejme blíže a podrobněji. Do psychotroniky patří například telepatie, telegnoza, telekineze, transformace, ale především dematerializace, reinkarnace, psychomantie, mimotělní zážitky a astrální cestování. Telepatie pochází opět z řečtiny a je složena ze dvou slov, která v překladu znamenají vzdálení a cítění. Jde o přenos informací umožněný mimosmyslovými schopnostmi, což znamená, že nejsou využívány technické pomůcky, ale ani známé a popsané smysly. Telepatii předpokládá parapsychologie či psychotronika. Zkušenosti, které si mnozí lidé vysvětlují jako telepatii, popisuje ale též vědní obor psychiatrie, psychologie či hlubinná psychologie. Jako velmi častý důkaz existence telepatických schopností se uvádí příklad dvou amerických bratrů, z nichž jeden byl umístěn v ponorce několik tisíc mil vzdálené od svého bratra, který byl sám ve zvukotěsné a naprosto holé místnosti. A když první bratr v ponorce dostal příkaz, intenzivně myslel na určité několikaciferné číslo. Přitom byl zaznamenán čas vydání telepatického příkazu a v zápětí druhý bratr toto číslo napsal v témže čase na papír. Tato historka je velmi často používána, ale mně se nepodařilo ji nikde v oficiálních a veřejně dostupných zdrojích najít a ověřit. Další součástí oboru nazývaného obecně ezoterika či ezoterismus je telekineze. A opět je původ složeného slova z řečtiny, kdy slovo tele znamená vzdálenost nebo vzdálený a kineze značí pohyb. Doslova přeloženo tudíž telekineze znamená vzdálený pohyb nebo též pohyb na dálku. Někdy se pro tento jev užívá i další slovo, a to psychokineze, což v překladu z řečtiny znamená pohyb myslí, jinak řečeno vyvolávání pohybu předmětu silou myšlenky. A ještě jinak řečeno, jedná se o schopnost pomocí pouze vůle ovlivňovat předměty na fyzické a fyzikální úrovni. Jako příklad uvedu známou Rusku jménem Kulagina, která ještě v době trvání Sovětského svazu před televizními kamerami pouze silou mysle pohybovala po ploše stolu různými předměty, či nebo se se zavázanýma očima pouze hmatem zjišťovala různé barvy na papíru umístěném pod sklem. Tento film byl v televizi známý i u nás, ale většina tehdejších seriózních vědců nejen u nás, ale i v samotném Sovětském svazu, stejně jako v USA, tento film odmítli jako zmanipulovaný a podvodný. Podle většiny současných vědců napříč státy nebyla existence telekineze přesvědčeně prokázána ani věrohodnotně předvedena. Mnoho ezoteriků, ale též například jogínů či dalších osob zabývajících se mimosmyslovými nebo paranormálními jevy, uvádí též pojem levitace. Tentokrát se jedná o slovo převzaté z latiny, kdy levitas znamená křehkost a jde o vznášení se ve vzduchu bez jakýchkoliv mechanických prostředků. Někdy mají letat osoby, jindy jen předměty, například stolky či židle.
Zprávy o levitaci člověka jsou velmi starého data. Podle nich levitovat dovedli to už údajně někteří křesťanští svatí a předváděla to v současnosti i některá média a údajně dokáží levitovat i indičtí fakíři. Podle norem parapsychologie se jedná o fenomén uskutečňovaný pomocí energie nazývané psí. Podle řeckého písmena, ne podle psa jako živočicha, tedy řecké písmeno psí. Přesně řečeno pomocí předpokládaných psychokinetických sil. Podobně jako levitují někteří eskamotéři, tak se údajně ve vzduchu vznášejí i členové některých sekt. Například sekty Inda Maharishi Mahesh Yogiho s názvem Transcendentální meditace. Podle něj by levitace měla mít dokonce léčivé účinky i na ty nejzávažnější nemoci. Jako naprostý důkaz, o co jde, může posloužit fakt, že tento Ind zřídil kurz levitace za $3000, pronajal si starou letištní plochu, kde se zaplativší zájemci usadili, meditovali a pak jim onen Ind tvrdil, že v tranzu, do kterého se dostali, skutečně létali nad zemí. Jenomže potají natočené záběry však zcela jasně prokázali, že parta nadšenců, kteří přísahou stvrdili, že skutečně levitovali, po celou dobu pouze seděla na ploše letiště. Nicméně stovky osob potvrdili, že požadované peníze Indovi skutečně dali a kurzu se zúčastnili. Jako obvykle se jedná o podvod a o výdělečný podnik na úkor věřících hlupáků. Dokonce se objevily další závěry z další podobné seance tohoto Inda, který vybíral $3000 za účast. Jak tito lidé poskakovali o několik centimetrů nad pérovací madrací a přitom jásali, jak vysoko létají. Vědci poukazují na to, že existence energie psí nikdy nebyla objevena ani změřena a není ani jeden jediný relevantní důkaz o tom, že by kdokoliv z lidí dokázal levitovat. Záběry z kouzelníků, kteří ukazují, jak jejich asistentka je ve vzduchu prázdnu a protahují obruč kolem jejího levitujícího těla, jsou podvody. Mnoho meditací ezoteriku se zabývá minulými životy a osudy, které v nich jednotlivé osoby prožily. Jedná se o fenomén nazývaný reinkarnace, což znamená znovu vtělování či převtělování. Jde o koncepci filozofickou a náboženskou a v poslední době též velmi často používanou ezoteriky. Reinkarnace je popisována jako možnost převtělení do duše zvířat či naopak a v poslední době se též velice často hovoří o reinkarnaci, tedy převtělení duše do jiného lidského těla. Při mnohých ezoterických meditacích se velmi často hovoří o minulých životech, které současníci prožili v jiné době a v jiných tělech. Existují dokonce typy hypnózy, která některým osobám umožňuje své minulé životy poznat. Ale podle seriózních vědců, například profesora Koukolíka, se jedná o hypnotické manipulace s lidským vědomím. A ty hypnotické manipulace doložím na vlastním příkladu. Já jsem tomu nikdy nevěřil a jako študák jsem se zúčastnil jedné takové hypnotické seance v kině, kde se vybíralo samozřejmě vstupné a ten eskamotér nebo hypnotizér zhypnotizoval dobrovolníky, kteří přišli na to pódium. A tak se taky stalo, že tam přišla jedna spolužačka a ten hypnotizér ji zhypnotizoval, že je u vody, že je strašné vedro a ona se na tom pódiu opravdu začala svlékat. Nechal to dojít až, no, aby, řeknu takhle, neporušil tím zásady slušnosti. Potom vyvolal mě. Já jsem tam na to pódium šel s tím, že se nenechám zhypnotizovat.
nenechal. Nepodařilo se mu to. A byl velice naštvaný. A pak jsem mu řekl, když jsem odcházel, já jsem se, vážený pane, zhypnotizovat nechtěl nechat a tak jsem se taky nenechal. Hypnotizér sklidil, velký smích, představení skončilo. Peníze nám už nikdo nevrátil. Takže vrátím se teď zase do materiálu. Původ reinkarnace spočívá však náboženstvím a je centrálním principem indických náboženství. Ale již v dávné minulosti byla uznávána i historickými osobnostmi, jako byl například Pythagoras, Platón, ale reinkarnaci připouštěl i Sokrates. Naopak, zakladatel logiky, jehož si velice osobně vážím, Aristoteles, o reinkarnaci nikdy nepsal a považoval ji za výmysl hlupců. Je také běžnou vírou keltských druidů, členů teofyzické společnosti, kmenů na Sibiři, ale i v západní Africe, severní Americe či domorodců v Austrálii. Ti všichni věří v reinkarnaci. Konkrétně australští domorodci se domnívají, že se převtělí po smrti třeba do nějakých zvířat, kterými jsou okouzleni. Věří tomu dodnes. Velmi častou součástí různých ezoterických meditací jsou takzvané mimotělní zkušenosti. Popisují se jako zážitky, při nichž mají lidé pocit vznášení se mimo vlastní tělo a někdy též vnímají své fyzické tělo z místa mimo ně, jako by se na své tělo dívali z výšky. Pro tento jev se velmi často používá anglický termín out of body experience. Poprvé byl představen v roce 1943 Georgem Tyrellem ve své knize Apparitions a přijali ho výzkumníci jako Celia Green nebo Robert Monroe. Tento jev je označován zkratkou OBE nebo též někdy OOBE. OBE může být podle vědců a lékařů vyvolán například traumatickým poraněním mozku anebo smyslovou deprivací, ale také prožitkem blízké smrti, což se označuje zkratkou NDE. Dalšími příčinami mohou být disociační a psychedelické drogy, ale mohou mít i zcela přirozené příčiny, jakými jsou například silná dehydratace, ale i zcela normální spánek se sny. A tyto pocity lze vyvolat i uměle, třeba elektrickou stimulací mozku. Někteří lidé, zvláště ti, kdo se tomuto jevu věnují úmyslně a dlouhodobě, mohou OBE vyvolat i vědomě a úmyslně. Vědci však tento jev považují za typ halucinace, která může být způsobena různými psychologickými a neurologickými faktory. Parapsychologové a okultisté považují OBE za důkaz, že tělo, duch nebo jemnohmotné tělo, jak se mnohdy uvádí, se mohou oddělit od fyzického těla a navštívit i vzdálenější místa. Vědci o tomto jevu zatím vědí jen velice málo, ale shodují se, že se nejedná o parapsychologickou záležitost, ale o záležitost čistě fyzickou, psychickou a tudíž vysvětlitelnou. Hovořil jsem se třemi lidmi, kteří přežili vlastní klinickou smrt a všichni tři mi potvrdili, že jev OBE při ní prožili, ale hlavně zapamatovali si jej. Shodně tvrdili, že při své klinické smrti se jakoby vznášeli u stropu místnosti a dívali se na své vlastní fyzické tělo. Dalším velmi častým tématem různých meditací, a to ať už se jedná o ezoteriky nebo jiné společnosti, například keltské druidy, jogíny, ale i další, je takzvané astrální cestování.
Opět se jedná o mimotělní zkušenost člověka. Předpokládá duální možnost existence astrálního těla, které se může od fyzického těla oddělit a cestovat mimo něj. Je zajímavé, že se tento jev děje pouze v případě lidského těla. Ostatní fauna tuto možnost nemá, nebo se spíše vůbec nepředpokládá. Jev předpokládá existenci jiných dimenzí ve vesmíru, ve kterých může vědomí člověka nebo jeho část vědomí pobývat a volně se pohybovat, a to bez jakéhokoliv ohledu na přírodní a platné zákony. Někteří zastánci této víry spojují své představy s virtuálními matematickými dimenzemi známými z fyziky, které popisují složité projevy nebodových hmotných částic v prostoru. Fyzika, ale ani astronomie, pokud se jedná o skutečně seriózní vědce, však nepřipouštějí možnost nehmotného astrálního cestování. Jako důvod nemožnosti tito vědci uvádějí omezení, která jsou dána teorií relativity Alberta Einsteina. Dále pak pro nemožnost lokalizace a pohybu v prostoru něčeho nehmotného bez působení hmotných sil, například gravitace, setrvačnosti, ale i hybnosti, a dále pro nemožnost vnímání světa pro orientaci a komunikaci, pokud při duchovním či astrálním cestování nejsou používány hmotné tělesné orgány nutné například vůbec k zapamatování, ale i samotného vnímání takovýchto projevů, tedy astrálního cestování. Tento složitý vědeckou větu nebo vysvětlení řeknu jinak. Jestliže cestují, astrálně cestují jedinci jenom pomocí mysli, to znamená, nemají tam mozek, nemají tam buňky, nemají tam elektrony, které v mozku působí, tak by si nemohli nic zapamatovat, protože to je všechno zapříčeněno fyzickým tělem uvnitř lidského těla a jeho složením. Další součástí ezoteriky, i když současní ezoterici tuto součást pravděpodobně příliš nevyužívají, což ovšem neznamená, že součástí ezoteriky není, je jev jasnovidectví a věštění. Nakonec všichni víme, že některé televizní stanice na tomto jevu založily svou existenci a v množině lidí je velké procento těch, kteří denně čtou své horoskopy zveřejňované v různých médiích. Přitom horoskopy spadají též do oblasti ezoteriky. A zase jedna má vlastní zkušenost. Když jsem ještě pracoval v jednom zábavním časopise, bylo to Story, tak jsem měl za úkol vymýšlet horoskopy. Já jsem si vymýšlel různé horoskopy pro různá znamení, psal jsem je, lidé to četli, věřili tomu, pak mi psali nebo nám psali, že ten horoskop se jim přesně vyplnil, všechno to, co tam bylo napsáno, že se jim vyplnilo a že to je úžasná pítie, která to jako dělá. Byly to čistě mé výmysly. Asi nejznámějším oborem započítávaným do takzvaného ezoterismu je astrologie. Je všeobecně známo, že se nazýval astrologem i někdejší, než již zemřelý ministr obrany Antonín Baudyš, jehož štafetu převzal jeho stejnojmenný syn. Název astrologie je opět složena ze dvou řeckých slov, a to astron, což je hvězda, a logos, což je slovo. Proto se dříve pro tento jev používal název hvězdopravectví a byl to tradiční hermetický obor. Zabývá se zkoumáním předpokládaných souvislostí mezi děním na obloze, především pohybem planet, slunce a měsíce a dalších prvků a jejich vlivem na dění na Zemi, čímž ovlivňuje i osudy jednotlivců.
Rozsáhlou oblastí činnosti astrologie je snaha o nalezení souvztažnosti mezi děním na obloze a vývojem jak jedince, tak i celého lidstva. Za účelem tohoto zkoumání vytvořili astrologové během celých staletí celou řadu samostatných symbolických systémů a tradičních nauk, které mají vysvětlovat vztahy nebeských těles a pozemských dějů a zprostředkovat jimi budoucnost. Spolu s alchymií a magií je takzvaná západní astrologie zařazována mezi hermetismus, což je starověká, ale až do současné doby živá a ne zcela jednoduchá duchovně nauková tradice a jedná se o duch ezoterismu a současně i filozofický směr. Je založená na základním hermetickém axiomu o jednotě makrokosmu, tedy vesmíru a mikrokosmu, čímž je chápán život jedince, tedy člověka. Astrologie vyhodnocuje pohyb nebeských planet na lidskou psychiku, na fyzické tělo, ale i na vývoj světových událostí či politických souvislostí a dění ve světě. Astrologové například předpovídají války, klimatické jevy, ale i přírodní katastrofy či epidemie a podobné záležitosti, týkající se dílem jednotlivce a dílem celého světa. Astrologie je založená na předpovědi vývoje lidského konání. Vyzývá ke všeobecné úrovni duchovního poznání člověka. Nabízí společný pohled na svět i společná východiska. Faktem ovšem zůstává, že řada primárních astrologických poznatků položila základy moderní astronomie, což je exaktní věda, zabývající se též vesmírem a jeho planetárním systémem, ovšem bez jakýchkoliv předpovědí či souvztažností na konání lidstva anebo přírodní zákony. Od počátku 20. století je vědeckou společností světa astrologie odmítána jako nevědecká či pseudovědecká a astrologi spíše seriózní vědci považují za šarlatány. Součástí ezoterismu je i další obor, v poslední době velice propagovaný, a tím je numerologie. Jedná se o moderní označení pro různé iracionální a pseudovědecké výklady významu čísel, konečně jak vyplývá ze samotného názvu, neboť latinské slovo numerus znamená v překladu číslo. Vychází z přirozených čísel, vyskytujících se v běžné zkušenosti například 5 či 10 prstů a v souvislosti s pozorováním oblohy. Jiná čísla mohou dostávat významy, když se písmena abecedy užívají jako číslovky a nakonec pojednání o významu čísel vzniklo již ve starých kulturách, kdy vznikaly i složitější soustavy významu čísel a psali se o tom dokonce knihy. Například Vojtěch Monštajn dělí numerologii na čistou a aplikovanou. Podle toho pak mají jednotlivá čísla i svůj význam. V čisté numerologii jde o vlastnosti čísel, které se projevují například takzvanými magickými čtverci. Jedná se spíše o hypotetismus, nežli o reálné záležitosti. Podle Monštajna aplikovaná numerologie pak používá čísla z reálného světa a údajné souvislosti mezi nimi. Jako příklad lze použít rozměry Chufovy, anglicky se tato pyramida nazývá Cheopsova, v čtení, tak jak se ten píše, a vzdálenosti Země od Slunce. Jistě každý z vás četl, že když se veme tato Chufova nebo Cheopsova pyramida, takže se vypočítá přesně vzdálenost Země od Slunce. Jiná taková hypotéza tvrdila, že to byly zásobníky energie vesmírné a tak dále a tak dále. Numerologie je vědci, ale i mnoha skeptiky označována za zcela iracionální a původně patřící do rámce starověké gnóze a středověké kabaly. Jiří Hešt uvádí, že numerologie ve skutečnosti nemá žádnou teorii. Číslovky nemají žádný hlubší význam.
Charakterové vlastnosti jsou zcela arbitrálně přiřazovány k jednotlivým číslovkám a žádný vztah mezi čísly a vlastnostmi člověka neexistuje. Vojtěch Monštajn zase považuje numerologii za odvětví aritmetiky, která se zabývá nesmyslnými výpočty. Kritici též důrazně upozorňují na numerologické kalendáře, které slibují výklady budoucnosti či odhalení skutečných osobních vlastností člověka za nemalý poplatek a přitom se zcela zjevně jedná o podvod a o snahu vylákat od důvěřivých lidí co nejvíce peněz. Jako další součást ezoterismu je dále uváděn výklad karet, věštění z křišťálové koule. Podvodníci nebo zmanipulovaní a důvěřiví lidé též věří na tzv. Siderické kyvadlo anebo na karmu či již zminované minulé životy a potom také a ve velké míře na chiromantii, tedy výklad budoucnosti z dlaně nebo i potom výklad snů. Spočítejte si jenom, kolik snářů za období první republiky, především v době velké hospodářské krize, vycházelo mezi lety 29 až 38. O všech těchto jevech si povídat nebudeme, vážení posluchači, protože dnes už každý rozumný člověk a vzdělaný člověk ví, že věštění z křišťálové koule nebo z kávové sedliny či jiných používaných pomůcek je čirý nesmysl a podvod. Hodně lidí však věří na karty, a tak se na ně podíváme. Většinou se věští z tarotových karet. Jejich původ je nejasný. Nejčastěji je ten původ spojován s karetní hrou taroky, ale pravděpodobnější vysvětlení mi připadá, že tarotové karty vznikly jen z jednoho jediného důvodu a tím důvodem je právě věštění z nich. Z historie víme, že ještě na konci 13. století známy tarotové karty nebyly. Později byly používány k hazardu. Písemných dokladů a z kronik je známa celá řada právních listin, které hru s nimi, ale i věštění, které se objevilo, zakazovaly, a to napříč tehdejší celou Evropou. Jako důvod byly většinou uváděny podvody za účelem obrání důvěřivců o peníze a se stejným důvodem se věštění tarotových karet používá i dnes. Čtení z ruky, neboli chiromantie, ale také palmistrie, je metoda, kterou se věštec pokouší uhodnout budoucnost osoby ze stavby a tvaru její dlaně a podle tvaru a uspořádání čar na dlani. Praktikovala se již ve staré Číně, Indii, Egyptě a už v 15. století o tomto umění vyšla kniha. Ve středověku měla dokonce palmistrie odhalovat čarodějnice, ale pozdější katolická církev čtení z ruky zakázala. Jenomže již v 17. století se opět čtení z ruky vesele provozovalo a dokonce se toto umění vyučovalo i na některých německých univerzitách. Nejdůležitější jsou rýhy na dlaní a jejich uspořádání. Základní rýhy dokonce dostaly i svá oficiální vědecká a latinská jména. V palmistrii se označují ty hlavní rýhy jako rýha života, hlavy a srdce. První má naznačovat vitalitu člověka, druhá jeho intelektuální kapacitu, třetí jeho povahu a emotivitu. Věštci hodnotí tyto základní kvality podle délky, hloubky a umístění rýh i podle přítomnosti dalších, takzvaných vedlejších rýh. Podobně jako jiné typy věštění, ani palmistrie není podložena žádným vědeckým důkazem, je to čirá magie, ezoterika, tak to uvádí psycholog Ferrer. Nic jiného než to, jakou fyzickou prací a s jakými chemickými látkami se osoba setkává, výjimečně jakou trpí chorobou, nelze pomocí palmistrie zjistit. Zdání věrohodnosti doceluje chiromant autoritativním vystupováním,
svým charizmatem a pověstí, kterou si dokázal mezi důvěřivci získat. Chiromant, který chce být úspěšný, musí být i dobrým psychologem, aby poznal, koho má před sebou a jak na něho nejlépe zapůsobit. S tím, jaký člověk je, jakou má povahu či vitalitu, nemají čáry na dlani vůbec nic společného a tvrdit, že podle nich někdo pozná budoucnost, je čirý podvod. Toto tvrdí český klub skeptiků Sisyfos. Do oblasti ezoteriky však patří i léčitelství. Dnes již nikdo nespochybňuje existenci geopatogenní zóny, nebo dnes se již dají změřit tyto zóny a jejich působení na člověka je prokázáno. To znamená, že i v oblasti ezoterie, nebo abych byl ezoterismu, jsou i relevantní a validní popisované jevy. Dnes se všeobecně ví, že pes si nikdy nelehne do míst, kudy v bytě prochází patogenní zóna, zatímco kočka tyto zóny naopak ráda vyhledává. Kdo má společně psa i kočku a dovoluje jim pobyt v bytě, jistě pozoroval sám, jak odlišná místa k odpočinku a spánku si psi a kočky vybírají. To vše jsou procházejícími geopatogenními zónami. A jak říkám, existují již dneska přístroje na jejich změření. Stejně tak, jako nikdo dnes nespochybuje geopatogenní zóny a já jsem toho také dalek, tak nikdo nespochybnuje blahodárný účinek lázní a jejich procedur na člověka. Naopak, pobyt v lázních je pro nemocné lidi velkým přínosem. Totéž platí v plné míře i o používání různých bylinek. Vždyť v minulosti se jimi úspěšně léčila celá řada nemocí a mnohdy je léčba bylinkami mnohem účinnější nežli moderními chemickými preparáty. A právě proto světová farmaceutická lobby tak vehementně proti bylinkám bojuje. Protože bylinky člověka skutečně léčí, zatímco léky ho nechávají nemocným, aby se musel léčit dlouhodobě a tím vydělával těm korporacím vyrábějících tyto farmaceutické výrobky další a další peníze. Další součástí ezoterismu jsou různé diety. U nich je to již poněkud složitější, protože nesprávně stanovená dieta může člověku uškodit. A proto se domnívám, že by se měly držet jen diety doporučené lékaři. Já jsem sám takovou dietu před lety držel, protože jsem potřeboval 22 kg zhubnout, nebo 20 kg, ale zhubnul jsem 22 kg. A tehdy mi můj přítel, lékař, říkal, ano, musíš držet dietu, protože seš moc tlustej, hrozí by ti infarkt. A poradil mi, jes všechno, na co máš chuť. Klidně i špek, bůček, cokoliv. Knedlové přezelo, svíčkovou, cokoliv. Ale jes dětské porce, které se dávají dětem do 4-5 let věku. To znamená jeden knedlík s tou svíčkovou malý kousek masa. Vážení, já jsem to tak dělal a zhubnul jsem 22 kg. To jenom na těm dietám a jestliže jsou diety a různé součásti ezoterismu jako vědního oboru, tak je to, pokud je to opravdu, to nejsou ty diety, jako jsou bodové, vajíčkové a takovéhle, ananasové, já nevím, jaké to jsou nesmysly. Ale pokud jsou opravdu propracovány dietologem anebo rozumně dodržovány, tak jsou velice účinné a prospěšné. Takže doporučuji, pokud by někdo chtěl držet dietu, aby drželi dietu, jenom tu, kterou by jim doporučil lékař radši.
Součástí léčitelství je však mnoho oblastí, které jsou diskutabilní a některé patří spíše do kategorie podvodu a magie či jiných nesmyslů. Naprostým nesmyslem je léčitelství bioenergetickým působením na dálku. Mnoho léčitelů, spíše však šarlatánů a podvodníků, tvrdí, že svou vlastní energií dokáže vyléčit lidské neduhy i na dálku, třeba po telefonu. Nic takového možné není. Klasický podvod. Podobným podvodem je léčitelství na základě psychické deblokace organismu nebo meditací. Žádná nemoc se nevyléčí pouhou meditací. Tito léčitelé využívají efektu takzvaného placebo efektu. Což znamená, že pokud člověk skutečně chce a věří ve své uzdravení, psychika a samotné tělo tím velice významně pomáhá k vyléčení. Pro vysvětlení placebo efektu je nejlepší příklad. V několika případech nemocných chřipkou je to popisováno v jednom lékařském časopise. Podotýkám, ten časopis byl anglický. Takže ještě jednou, v několika případech nemocných chřipkou jim byl podán skutečný lék. Druhé skupině byl však podán pouze hroznový cukr v tabletách. Ale oběma pacientům bylo řečeno, stejně jako těm předešlým, že se jedná o tentýž velmi silný a velmi účinný lék. Ze druhé skupiny pacientů se více než polovina vyléčila podstatně rychleji. To znamená z té druhé poloviny pacientů, kteří dostali ten hroznový cukr, se více než polovina vyléčila podstatně rychleji, i když jim ve skutečnosti žádný lék podán nebyl. V té první skupině, kde jim byl skutečně podán ten lék, byly ty výsledky obdobné. Úspěch v léčbě byl způsoben právě podvědomím pacienta, které příznivě působilo na jeho imunitní systém, takže se s nákazou ten pacient vypořádal stejně rychle, jako kdyby tělo dostalo onen silný lék. A právě tomuto jevu víře ve vlastní uzdravení se říká placebo efekt. A opravdu to funguje. Na tomto principu je postavená i homeopatie, která si dnes získává stále více příznivců. Jedná se o to, že se léky podávají pacientům mnohokrát zředěné a tudíž v daleko menším množství nežli u nehomeopatických léků a výsledky jsou mnohdy ještě lepší než při léčbě klasickými léky. Homeopatie tudíž nelze být zařazena do negativních záležitostí ezoterismu a vysvětlím proč. Homeopatie totiž využívá léčivých účinků toho léku v minimálním množství proto, protože vědí homeopatici nebo lékaři zabývající se homeopatií, že právě ty farmaceutické výrobci, ty korporace farmaceutické, přidávají do těch léků, chemických léků, spoustu jiných látek, aby se na jedné straně ta nemoc trochu zlepšila, ale zároveň poškozuje něco jiného. To znamená, jakmile člověk se dostane do spáru farmaceutických korporací, bude muset se neustále opakovaně léčit. Pokaždé na něco jiného a je to způsobeno těmi léky. A homeopati, nebo lékaři zabývající se homeopatií, právě tím naředěným těm léků pomáhají tu chorobu léčit, protože i to minimální množství té látky je léčivé. Takže homeopatie je opravdu, podle mého názoru, je opravdu velmi účinná a velmi dobrý směr léčení. Tak a jsme u prakticky aplikované ezoteriky. Ta využívá i exaktní obory, jako je například sugestce, hypnóza, ale i psychologie a psychosomatika. Dále je využívána psychoanalýza, psychoterapie nebo dokonce i klasická medicína, která je spojená ze znalosti anatomie, biologie, chemie a fyziky.
Podívejme se na tři nejdůležitější obory z tohoto součtu nejčastěji používaných věd. Velmi důležitým prvkem všech ezoterických seancí nebo meditací je sugestce. Tento název pochází z latinského slova sugero, což znamená podsouvá nebo našeptává, ale též i dodává. Jedná se o podmanivé působení neboli ovlivňování myšlení, jemuž osoba neúmyslně podléhá. Podléhat může myšlence, představě, přání anebo i rozkazu někoho druhého, ale mnohdy se člověk může ovlivnit i sám. Sugestce probíhá jak na verbální úrovni, tak i ve formě posunků, gest a všech ostatních dorozumívacích prostředků. Lze říci, že sugestci používáme všichni. Někdo užívá sugestci záměrně, kdy se snaží druhému vnutit své postoje, názory či třeba způsob chování tak, že používá verbálního nátlaku tak dlouho, až druhý podlehne. I toto je forma sugestce. Takovýto jedinci bývají většinou velmi nepříjemní lidé, hádaví, nedokáží být tolerantní a nikdy nejsou ochotní ze svých názorů a postojů slevit, protože jim naprosto chybí empatie. Většina lidí používá sugestci, aniž by o tom vůbec věděla, a to sami na sobě. Každá debata, rozhovor, ale i výměna názorů či hádka, to vše se děje za použití sugestce, tedy vnucení či spíše snahy o přesvědčení toho druhého, aby přijal můj vlastní názor. Mnoho lidí má sugestci na okolí vrozenou, mnoho jiných, především politiků, se jí musí pracně učit, což by mělo přispívat ke klidnějšímu řešení problémů a k řešení konfliktních situací. Jak všichni víme, většinou to nepřispívá. Pokud je sugestce způsobená vlastní myšlenkou, nápadem či přáním, tak hovoříme o autosugestci, která může být vědomá či nevědomá. Ale pokud se jedná o nevědomou autosugestci, může se zde velmi často vyvinout, a teď velmi vážený pozor, mentální onemocnění, mnohdy trvalé. Vědomá sugestce neboli autosugestce však může vést k výraznému sebeovládání, ale rozdíl je v přístupu. Vysvětlování by bylo příliš dlouhé a příliš vědecké, takže se spokojím jen s konstatováním, že autosugestce je nebezpečná a je daleko lepší posilovat svou vůli, to znamená nikoliv autosugestcí, ale posilovat svou vůli, než si zahrávat se svým vědomím či dokonce podvědomím. Co říci na závěr, vážení? Příznivci a vyznavači ezoteriky a meditací se snaží pochopit své nitro, vyrovnat se duchovně s problémy současného světa a usilují o vyšší úroveň duchovního poznání. Není na tom vůbec nic špatného, ba přímo naopak. Pokud by většina lidí na celém světě přemýšlela, snažila se pochopit současný běh světa a sama v sobě, ale i společně hledala řešení, bylo by to asi nejlepší způsob, který by svět mohl meditaci a zkoumáním sama sebe a tím i nacházení cest k východiskům získat. Je to však podmíněno jedním a nezvratným faktem. Většina lidí, ale jsou podle toho, co sám vidím, slyším a čtu, do duchovna, meditací a poznávání vyššího stupně poznání utíká právě kvůli problémům současného, čistě materiálního a velmi tvrdého světa, se kterým si neví rady. A to je to největší nebezpečí. Materiální svět, svět peněz, spotřeby a stále tvrdších podmínek pro život člověka se stále silnějším tlakem globálního prediktora právě takové lidi potřebuje.
Potřebuje obyvatelstvo zahleděné do sebe. Potřebuje obyvatelstvo snažící se dosáhnout vyšších duchovních cílů. A hlavně potřebuje lidi odevzdané, kteří již ztratili schopnost revolty, odporu. A to nehovořím o tom, že naprosto ztratili schopnost pudu sebezáchovy. Natož pak tvrdého boje proti zotročovatelům, iluminátům, reprezentovaným v současné době nejen představiteli Evropské unie, především Evropské komise, ale i jednotlivými národními vládami, které Evropu vedou k sebezničení. A lidé, kteří namísto toho, aby se meditací dospěli k názoru, že jedině, když se chopí zbraně, a teď nemám na mysli pouze fyzikální zbraně, jako třeba v pušku, ale jakékoliv demokratické zbraně, a říkám, nemyslím tím jako vojenské náčiní, ale zbraně dané lidstvu přírodou, tedy masivní odpor, občanskou neposlušnost, vyšší úroveň poznání projevené v jediném nenásilném procesu řízení, kterým jsou volby, při kterých by se měli odstranit všichni ti, kdož nás do toho otroctví zavlékají, a nejenom do otroctví, ale a zmaru. A měli bychom bojovat a meditacemi přispět k rozhodnutí se změnit sami v sobě a pokusit se nahradit je lidmi, kteří by pracovali pro lid a pro vlast. A ti, kteří namísto toho, co jsem teď vyjmenoval, raději meditují, snaží se splynout s přírodou a hledají v ní duchovní útěchu, aniž by se postavili na odpor svým zotročovatelům, takoví lidé nevědomky na plné pecky podporují právě onoho globálního prediktora a zotročovatele i jich samotných. Víte, krásně to zpíval Franta Nedvěd ve své slavné písničce Stánky. Zpíval tam, že samotná víra hrozny z vinic nepozbírá. A já dodávám, mohl bych mít tisíckrát vyšší úroveň poznání, mohl bych tisíckrát meditovat a splývat s duchovním světem, ale rozbitou střechu, do které mi teče, mi to neupraví. Dřevo na topení na zimu mi to nerozštípe a nerozřeže. Jen život vyvážený, tedy jak s duchovními, tak i s materiálními prvky, má smysl a je schopen člověka skutečně plnohodnotně naplnit. Takže to bylo, vážení posluchači, takové zamyšlení o ezoterice. Teď bychom si dali čtvrt hodinky přestávku a potom, pokud budete mít chuť, tak můžete volat na telefonní číslo 731 720 756 nebo psát SMSky. Ale musím upozornit příznivce ezoteriky. Nebudu připouštět dalekosáhlé a dlouhodobé přednášky, to opravdu ne. Pokud budou chtít zavolat, daj mi nějakou otázku, odpovím, ale aby dělali dlouhodobé přednášky na půl hodiny, vážení, to opravdu možné není a nepřipustím to. Takže jestli budete mít zájem, tak po přestávce můžete volat nebo psát SMSky. Protože pokud by váš zájem o tuto problematiku nebyl, tak bychom museli vysílání ukončit, je plánované do 21. hodiny a dát tam náhradní pořad a program. Takže si teď pustíme nějakou tu písničku a za čtvrt hodiny se budu těšit na vaše telefonáty nebo SMSky. Máme po přestávce, vážení posluchači, a je zapnutý redakční nebo studiový telefon s číslem 731 720 756 a můžete volat nebo psát své dotazy. Já už tady mám zapnutý všechno na příjem a nebo psát SMSky. A takže už mi přišly během přestávky, mi přišly nějaké SMSky, tak se na ně podíváme.
Dobrý den, pane Kapale, díky za pořad. Mám pocit, že dnešní doba je dobou slučování a doplňování ezoteriky vědou a vědy ezoterikou. Jak se ale dívat na příklady mladých zdravých lidí, kteří musí bojovat s rakovinou nebo s podobnými smrtelnými nemocemi? S.L. Lazarev to vysvětluje právě tou karmou. Nejen karmou z nemocného člověka, ale také karmou jeho rodičů. Dík za váš názor, Lucie Zvyškova. Pan Sergej Lazarev je ezoterik. Já jsem některé jeho názory četl a s některými souhlasím, s některými nesouhlasím. Co se týče té karmy. Víte, karma je osud. A mnoho lidí tvrdí, že osud je daný a nedá se s tím nic dělat. Já právě tvrdím, že to není pravda. Protože osud si každý člověk řídí sám. Dám příklad. Člověk, který například přijde o práci, pokud se vrhne buď na víru, nebo na meditace a hledá vyšší poznání, tak se z toho nevyhrabe. Ale člověk, který dostane vztek, který si řekne, a já najust půjdu a budu dělat něco jiného, tak se z toho dostane. Je to na vůli člověka. Já opravdu tvrdím jednu věc. Lidé by měli věřit sami sobě. Meditace by měly vést přesně k tomu, aby si uvědomili své místo, aby si uvědomili řešení problémů, a to řešení těch problémů by mělo být realistické, reálné a v podstatě stejné. Teda stejné, jakoby vzít si osud do svých vlastních rukou. A co se týče té, třeba té rakoviny, víte, já nejsem lékař, nicméně vím o tom, že se nejedná vůbec o žádnou karmu nebo karma nemocného a karma těch příbuzných. Tam se jedná klasicky o lékařskou vědu. To by nám určitě vysvětlil líp náš kamarád lékař Pepa z Českých Budějovic. Ale jedná se o genetickou dispozici, kterou každý má ve svém genofondu a ta podle toho samozřejmě potom ta nemoc může vypuknout u někoho ne, pokud tam ta genetická dispozice není. A samozřejmě, když se dělá anamnéza, tak se hledá i v tak příbuzných, protože je to přesně v návaznosti na tom genetickém kódu jednotlivce. A další věc, já věřím, velice věřím na léčbu, jak už jsem to říkal v tom pořadu, bylinkami, a věřím na léčbu homeopatií, protože nevěřím chemii, kterou nás cpou do nás farmaceutické lobby. Tak to by bylo asi k tomuto dotazu. Víte, on každý, pro paní Lucii, každý člověk si řekne, když dostane takovouhle závažnou nemoc, proč zrovna já? No, je to zjištění tragické. Já mám jednoho kamaráda, který tuto nemoc dostal, ale on se rozhodl s ní bojovat a zdá se, že nad ní zvítězil a přitom odmítl chemoterapii, protože si o tom něco přečetl a zjistil, že ta chemoterapie zničí úplně imunitní systém a tak proto. A tady nám volá Pepo, tak teď bych slyšel rád tvůj názor lékaře, prosím. Haló? No, slyšíme se? Slyšíme, tady Josef Žižka. Pepo, volám povídej. Správně. Ano, voláš správně, jo. Chceš vysílání. Ano, hele,
Vladimíre, zdravím tě. Byl to dobrý pořád s velkým jako uměním dát tak krátkém časovém prostoru charakterizovat ty jednotlivé typy a odrůdy té esoteriky. Souhlasím v podstatě se vším, akorát s jednou výhradou, a to asi zase je můj názor a nevyvracím, a to je ta homeopatie. Ano. Jo. No, oni, myslím si, že tam je to má svoje místo, ale hraje tam, myslím, dost velkou úlohu ta psychika, sugestce a autosugestce. No. Ano, v podstatě placebo efekt. Ano, a takový komplexní přístup, jo? Že to je ano. Jenom součást komplexního přístupu. Kromě toho chci upozornit, že existují různé typy, kde je napsáno, že to je homeopatie, od takových, kde skutečně je určitá nano množství měřitelné látky, a tak já věřím, že to může působit i v tom mikromnožství, jo? No. Ale jsou preparáty, opravdu to máš asi tak, jako kdyby si hodil u Libie na pobřeží aspirin do moře a věřil, že ten v Itálii se napije vody z moře a srazí mu to horečku. Někteří jsou to opravdu na hranici fyzikálně chemických množství. No. Ano, ano, já jsem to o tom hovořil v tom smyslu, že ty výrobci těch léků mnohdy do těch léků cpou i další látky, které v podstatě tomu člověku nebo tomu organismu škodí, což u té homeopatie není. Jo? Ti můžu souhlasit, některý mají vedlejší účinky a tak dále. Je otázka, do který míry to je úmysl a do který nezbytnost, jo, ale co se týče, Vladimíre, toho biznesu, tak to ta homeopatie je taky. Ano, jo, dneska už je to tak, ano. Je to velký biznes a akorát, že to mají levnější, protože oni do tanku vody čistí dají 3 molekuly a prodávají to taky za velký peníze. A ještě další věc, ono, biznis je z toho důvodu, ono to bylo módní, hlavně v 90. letech se to u nás přejímalo, rozvíjelo a právě, že lékaři byli zváni na různá víkendová školení, což taky nebylo zadarmo, dost firem se na tom napakovalo a mně to nepřipadá moc seriózní, když lékař jde na víkendové školení a hned v pondělí si dveře vylepí homeopat a přitahuje na to lidi, jo. Tak tohle je takhle můj názor, co se týče biznesu. A jinak musím říct, že sám znám různé léky, některé, jak říkám, tu účinnou látku mají, některé ne. Jo, no to už já nebudu ani jmenovat, jsou firmy, kde je to založené většinou na té vodě se sugestí a jsou jiné firmy, pochválit můžu, takže Guna, která třeba dělá přípravky na pohybový aparát, a tam ty výsledky vidím, jo, vynikající. Takže asi takhle já nebudu zdržovat dlouho, ale... Pepo, ještě jednu věc, když tě máme na drátě. Tady posluchačka Lucie mluvila o tom, o té rakovině, že ten, je to ruský ezoterik Lazarev, psal o tom, že to je všechno daný karmou nejenom toho jednotlivce, který onemocnil, ale i karmou, teda osudem těch jeho příbuzných. A já jsem tvrdil, ano, že to je spíš genetická dispozice, někdo ji má, někdo nemá. Ano, ano. Hele, to je, Vladimír, to je otázka terminologie. My můžeme, já jsem to čet zprostředkování, jeho osobně ne, ale vím, že jako se to dá tomu věřit a aplikovat, akorát s tím, že je to takový jako laický název nebo ezoterický ta karma, ale když pod to zahrneme právě ty genetické dispozice nezapomeňme fakt na ty psychické. No, to se od roku přinášejí nový důkazy, že psychika a její vliv zejména na imunitu a přičemž imunita úzce souvisí s rakovinou, jestli vybojujeme nebo ne. Jo, takže ta psychika, imunita, genetika, takže jestli to
třeba zařadíme pod karmu klidně, ale má to pravdu. Takže děkuji, že si potvrdil můj názor, že se, aspoň já to teda nezařazuju pod karmu, já tvrdím, že, to, že jsou to genetické dispozice jednotlivce. Já to taky karmu nenazývám, ale nikomu to neberu. A jak říkám, k té genetice bych ještě připsal, což se poslední dobou čím dál tím víc potvrzuje, tu psychiku člověka a i jeho okolí, jo, to je zajímavý. Čili to tam hraje taky roli. Hm? No ano, děkuji za názor. Povídej. No ne, já nám pozdravím posluchače a tebe a už necháme prostor další, jo? Takže jo, Pepo, děkuji za názor a měj se moc hezky. Taky, ahoj. Ahoj. Takže ahoj. To byl náš kamarád a lékař, který o tom trochu pohovořil. A já bych jenom řekl ještě jeden dodatek k tomu. A to je ten, že jsem o tom hovořil i už v tom pořadu, že ta psychika toho člověka je jedním... Mluvil jsem o to v souvislosti s tím placebo efektem a je to opravdu velmi, velmi důležitý aspekt, co se týče zdravého chování nebo zdraví člověka jako takového. Takže přečtu tady další SMSku. Pane Kapale, proč tak nenávidíte ezoteriku, meditaci? Vždyť to je lidstvu prospěšné. Já jsem neřekl, že nenávidím ezoteriku. Já jsem ani v jednom tom oddíle toho pořadu neříkal, že nenávidím ezoteriku, že jí a meditace, že to odmítám. A vím, o čem mluvím, vysvětlím. Jedná se o to, že pokud nějaké společné meditace vedou k tomu, aby si člověk uvědomil své místo na světě, aby si uvědomil svou sílu jako unikátu, protože každý člověk je na světě unikátní, a aby si uvědomil, že je zrnko písku a když se těch zrnek písku spojí, tak může vzniknout písečná lavina sesuv duny, která může zavalit celou vesnici. Já hovořím o tom, že odmítám meditace, které člověka oblbují a které člověka odvádějí od života na této zemi a za podmínek toho života v této zemi a vůbec na této planetě. Podívejte se příklad. Přišli sem do Evropy ve středověku, v raném středověku, takzvaní Tataři. Tataři to je název pro mongolské kmeny, protože on tehdejší církev tvrdila, že pocházejí z předpeklí, který se nazývalo Tartárie, a proto se to zlidovilo na Tataři, jinak se jednalo o různé kmeny. A tam byli lidé, kteří soustředili ty rolníky, řemesníky, takové ty obyčejné lidi, kteří nájezdy těch Tatarů, těch Mongolů, nejvíce trpěli. Vypalované vesnice, znásilňované ženy, zabíjené lidi, vymydlili to tam zkrátka. A ti lidé se sešli, většinou to vedli osvícení knězi, a oni se modlili. Modlili se za to, aby jim Bůh dal sílu a oni se dokázali těm Tatarům postavit. Svým způsobem to byla meditace. Svým způsobem to bylo ovlivňování mysli lidí, aby přestali mít ve svém nitru hrůzu a strach z těch nájezdníků, aby přestali trpně přijímat to zabíjení, vypalování, znásilňování, ale aby se účinně začali bránit. A představte si, když Přemysl Otakar II. Vyrazil na křížovou výpravu proti těmto mongolským kmenům, Tatarům, tak se mu do toho vojska hlásili dobrovolně
ti dělníci, ti rolníci, ti venkované, kteří měli to štěstí, že měli osvícené faráře a kněze. Protože těmi meditacemi dostali vnitřní sílu k odporu proti smrtelnému nebezpečí. Takovéto meditace jsou velice důležité. Takže není pravda, že nenávidím ezoteriku a meditace. Já nemám rád, když se manipulují lidé. Nemám rád, když se tvrdí, všechno je to dané, stejně se s tím nedá nic dělat. Ano, pokud se začne nebezpečí, snaze o zotročení, bránit 10 lidí, taky smetou. Pokud se začne bránit 100 lidí, 1000, 10 tisíc, taky smetou. Jenomže nás tady v té Evropě je 560 milionů. A kdy tato množství, kdyby se začalo bránit, tak s námi nikdo nic nesvede. Ani ten nový světový řád, ani ti imigranti, kteří nám tady posatělá vládnou teď v západní Evropě. Takové meditace, jako byly tehdy v tom raném středověku, ve 13. století, tak to, takové meditace jsou užitečné. Ale meditace, které tvrdí, ono to je dané, stejně se nedá nic dělat, pojďte se čekat apokalypsu a já nevím, co ještě, to je opravdu krok do záhuby. A ti lidé se nedokážou bránit. Nedokážou se bránit ani nepřízním, kterým ten život, a je tvrdý tento život v současné době, kterým přináší. Člověk se zkrátka narodil proto, aby bojoval. Aby bojoval nejenom za sebe, ale i za své děti a potomky, další vnuky. A veškeré za Německa, za nacistické třetí říše měli terminus technicus defaitismus. Tam, když začali prohrávat, tak lidé si říkali, válka je prohraná, pobyty u Stalingradu. Válka je prohraná, nejlepší by bylo se vzdát. A oni to nazvali defaitismus. A trestali to smrtí. A já nenávidím nacismus, nenávidím násilí, nenávidím zotročování lidí, ale připadá mi, že lidé, kteří meditují, aby získali vyšší úroveň poznání a přitom si nechali všechno líbit, tak plně nahrazují to slovo, nebo plně se stotožňují s tím slovem, který ty fašisté nazvali defaitismem. A to je špatné, to by nemělo být. Takže odpověď na tu otázku, není to pravda, já nejsem nepřítelem ezoteriky, nejsem nepřítelem meditací, jsem zásadním nepřítelem ohlupování lidí. Tak mám tady další SMSku. Napsal mi posluchač Milan, který se mě ptá se. Dobrý večer. Pane Kapale, prosím vás, vysvětlete mi, jakým způsobem ti lidé, kteří okolo sebe soustředují tak ovečky, je dokáží ovlivnit tak, že tomu věří. Četl jsem v novinách o tom, že jedna dívka pod vlivem nějaké liány nebo výtažku z liány skočila pod vlak. Takže, vážení posluchači, tady se nejedná o, v tomto případě, já o tom taky něco vím, dneska jsem měl dokonce s jednou naší posluchačkou asi hodinový rozhovor, která to postupně teda jako velice analyzovala a zjišťovala si fakta. Ale tady se nejednalo o ezoteriku, tady se nejednalo o meditace. V tomto případě se jednalo o další neblahý jev, který v současné době nejenom u nás, ale vůbec po světě existuje, a to je mysticismus a šamanismus. A to jsou úplně jiné
odrůdy manipulace, než je ezoterika. Ezoterika je proti tomuto šamanismu a mysticismu, tak je velice příjemnou záležitostí. A o tom možná někdy příště udělám pořad právě o šamanismu a mysticismu, protože to už opravdu je tvrdá a těžká manipulace smyslí lidí, a to za pomocí i drog. Například z těch vývařů, z toho výtažku, z těch nějakých jihoamerických lián se přiotrávilo 30 lidí a, jak říkám, ta jedna byla na tom tak špatně, že jí srazil potom vlak. Bůh ví, jestli ho vůbec viděla. Nicméně ti lidé to vzali dobrovolně a při používání tohoto výtažku z té liány, té drogy, já si nepamatuju, jak se to jmenovalo, to látka, tak tam uváděli lékaři, že to velmi často vede až k těžkým psychickým problémům a není vyloučené ani úmrtí. Takže je to také výtažek na získání nebo na přenesení se do jiné dimenze, očištění organismu a tak dále. Ale jak říkám, je to jiný typ izmu, je to mystika nebo mysticismus a šamanismus, a udělám o tom pořad, abychom si o tom něco řekli. A představitelem těchto mystiků je pan Petr Chobot. A já jenom jednu informaci. On je na jiném rádiu a zakázal tam dát jeho pořady do archívu. Já to osobně považuji, dále pod podmínkou, že by jinak nevystupoval. A pak jsem se zjistil, že on ty pořady si dává na své stránky, které jsou samozřejmě placené. Takže je naprosto zřejmý důvod, o co takovýmto lidem jde. Příště uděláme, možná, že už příští týden, jestli to stihnu, protože ono sbírat fakta po různých veřejně dostupných zdrojích, ten hodinový pořad dá hodně práce. Takže možná, že příští týden to stihnu, uvidím. Tak a mám tady další SMSku. Pane kapole, děkuji, že jste mi osvětlil další problém, kromě zeitgeistu i ezoteriku a meditace. Jsem rád, že se tady někdo proti tomu vyčlenil asi, a řekl to tak, jak to je. To psal Jaroslav. Takže, pane Jaroslave, znova opakuji, tento pořad vznikl proto, abych posluchačům ukázal plusy i mínusy všelijakých takzvaných duchovních záležitostí. Mně strašně vadí, že v současném materiálním světě především ta mladá generace přestává ten duchovní život v podstatě žít. Oni jsou to většinou tvrdí materialisté, ale je to přesně podle plánu nového světového řádu. A mně připadá, že meditace, ezoterické meditace v podstatě vedou lidi, kteří se toho zúčastní, k individualismu. Protože oni individuálně řeší svoje vlastní problémy. A to je právě ten cíl, aby se tady co nejvíce nalézalo zemi nebo na zemi individualistů, aby tady nebyl kolektivismus, aby tady nebyla snaha o kolektivní obranu. Protože žádný individualista se nespojí s druhým individualistou. Chybí totiž tady empatie, to je vcítění se do myšlení toho druhého. Je to záměrně
od mateřské školky je to učené a vtloukané do těch dětí, aby se chovali individuálně. A to je přesně ta cesta, která vede do pekel. Vemte si jenom takovou věc. Už ve školkách říkají dětem, že když jim rodiče budou dělat něco špatného, takže je mají nahlásit, že si to nesmí dovolit. Děti ve škole to mají také. To znamená, že těm dětem se vtlouká do hlavy od malinka podvědomně, že ty jsi ten unikát, na který si nikdo ani rodiče nesmějí nic dovolit. No samozřejmě, takové děti potom nerozumějí si v partě. Nevytvářejí si ty dětské party, protože ty děti jsou zvyklé od školky, od školy být sami, individuální. A to je přesně to, kam nás chtějí tu naši společnost dovést. A na tom příkladu s těmi rolníky a vesničany v době těch vpádů těch Tatarů, tak tam bylo jasně ukázáno, že když se těmi kázáními, protože i kázání je svým způsobem forma meditace, vedou ti lidé ke kolektivnímu myšlení, ke kolektivní odpovědnosti za svůj, ale i náš život, tak to má význam. Ta individualita je velmi a velmi, velmi špatná. Bohužel je stále prosazovaná a stále častější. Takže to asi k tomuto. A já se podívám, jestli tady nepřišla že nějaká SMS-ka. Tak vážení, SMS-ka nepřišla. A nikdo ani nevoláte. Takže já jsem řekl už všechno, co jsem říct chtěl. Já jsem počítal s tím, že se budete své názory říkat. To měla být diskuze o mém postoji a počítal jsem s tím, že se budete více zajímat. Pokud tomu tak není, takže já se pro dnešek s vámi budu muset rozloučit.